Nejlepší sportovce za rok 2016 slavnostně vyhlásilo město Otrokovice v kongresovém a kulturním centru Otrokovická beseda. Na pódiu se postupně objevili nejen jednotlivci, ale také družstva, trenéři, seniori či junioři a sportovci s handicapem. Celý večer moderoval Aleš Valenta. Záznam akce můžete zhlédnout na našem vysílání nebo na webových či facebookových stránkách města Otrokovice. Tato akce je zvláštní tím a charakteristická, že je neformální. To znamená vidět, že tady je takové specifické publikum, které vyžaduje trošku něco jiného než ostatní. Ohledli jsme se, jak se nám dařilo, nebo jak se dařilo sportovcům, co dokázali, a samozřejmě ti, kterým se dařilo nejvíce, tak byli vyhodnoceni. Já mám velkou radost, že prostě sport patří k Otrokovicím, že sport v Otrokovicích žije a že proto taky něco děláme. To znamená, měl jsem možnost na pódiu říct pár slov o projektu, který jsme začali v roce 2012, a to je Zdravý pohyb do škol. Jsem rád, že ten projekt vnímá také ministerstvo. Byla tady paní ministryně, jsem jí referoval tady o tomto projektu, tak byla nadšená a řekla mi to, co my plánujeme teď na ministerstvu, tak to už vy dávno děláte, takže Otrokovice jsou prostě, nejsou pozadu, jsou zase o krok nebo dva kroky dál než celá republika. Určitě jsem nadšený, zase jsme ocenili vlastně otrokovické sportovce, kteří dosáhli opravdu úspěchu na té úrovni mistrovské, případně evropské, mezinárodní, takže já jsem strašně spokojený, jak v týmech, jak v jednotlivcích, jo, jsou tady zase dámy, pánové, jo, a potěšilo mě, že letos vlastně jsme ocenili jako na prvním místě Pantery, protože si to zaslouží a jim strašně přeju, aby letos tu extraligu vyhráli. Víceméně ano, jakože doma se o tom a na Vesláku bavili a tak potom mi to tak nějak jakože přibližně došlo, tak potom už jsem to přibližně čekala teda, no, ale překvapení to je, bylo. Jaká byla ta uplynulá sezóna? Náročná, hodně náročná. Ono, když máte 10 bab pohromadě 3 měsíce zavřené spolu, tak to nedělá dobrotu. Titul mistra světa je prostě titul mistra světa, takže to je cenné samo o sobě, že to není jenom tak někdo, ale já si nevážím takhle spíš těch jako sportovních úspěchů, ale spíš takových těch jako životních. Ono to má větší váhu. Teďka příští týden jdeme na mistrovství České republiky na trenažéru a potom asi o měsíc později máme mistrovství České republiky už na vodě, na dlouhé dráze, a tam vlastně začíná celá sezóna. Z tohohle závodu se potom vlastně vybírá už do dalších závodů a ta tam se vybírá do reprezentace. Takže ono to na sebe tak navazuje, tak... Máte titul mistryně světa, máte ještě motivaci vůbec závodit? Samozřejmě, to je motivace sama. Ono, slyšet tu hymnu, to vás namotivuje, ani nevíte jak. Tak je to pro mě velké ocenění, já vlastně letos jsem dosáhl svého největšího úspěchu, stříbrnou medaili na mistrovství republiky, a to, že si toho všimlo město, mám velkou radost. Dneska je, zvláště v klucích, je obrovská konkurence, hraje se to prakticky všude a všichni do toho docela dost šlapou, takže určitě velmi těžké. Druhé místo a nezvyklý tenis. Myslíte, že ten tenis je od roku cirka na vzestupu? No tak já jako šéftrenér klubu se proto snažím dělat maximum, jak ve výchově dětí, a máme tam poměrně dobré výsledky, tak se snažím ještě i já jako trochu pokročilém věku pořád tomu věnovat na maximum, no, takže. Cením si toho hodně, protože nás jako město Otrokovice podporuje celý oddíl a toto vlastně je takové vyvrcholení, takže cením si toho, protože člověk to dělá hlavně z radosti, že sportuje, a když je nějaké takové ocenění, tak je rád samozřejmě, že jo. Ultra trailový běh možná někomu nic neřekne, v čem spočívá? No, tak je to delší běh než klasický maraton, se říká, a trail je vlastně běh v přírodě, takže většinou se to odvíjí někde v horách. Jak vypadá takový závod? Dlouhá stezka po kopcích, po kameních, různý terén, prostě co se naskytne. Kolik měří kilometrů a jaké je tam převýšení?
Tak co jsem zrovna absolvoval já, tak teda to je masakr. Běžel jsem 335 km a 26 km převýšení. Jak trénujete, kde se připravujete? Přece jenom Otrokovice jsou rovina. No, a na to jsou patřičně hrdý, protože trénuju tady na Trestňáku. A když už potřebuju vyběhnout někde do kopců, tak vyběhnu do Hostýnek. Kolikrát denně ten Trestňák uděláte? No, jednou jsem si řekl, že prostě tam zkusím třeba vyběhnout, naběhat 1000 výškových metrů, což je zhruba 10x. 10x nahoru dolů. Já jsem popravdě letos nevěděl, jak to dopadne, takže určitě překvapení pro nás a vždycky to samozřejmě potěší takové ocenění. Možná krátké ohlednutí za sezónou a co vás vlastně čeká teď? Za tuhle sezónu. Tahle sezóna je celkem dobrá. Výsledkově se nám daří možná oproti tomu, co se očekávalo před sezónou. Dneska jsme tam tak jakože se zúčastnit, protože zítra nás čeká velice důležitý zápas v boji o playoff. Potěší pozvánka do repre? Samozřejmě potěší a ještě více možná překvapí, než potěší, takže, ale určitě hodně jsem si to užil a byl jsem za to velice rád. Jsem rád, že ta mládež se do toho sportování docela dala, že my děláme už asi 6. nebo 7. rok oznak 16. olympijských vítězů a je tam v tom finále takových 700-800 dětí, kteří se snaží športovat, takže to je, a rostou z toho teda ty talenty, proto myslím, že kdyby z toho zůstalo 50 jednotlivců, tak by to stačilo. 19. ročník mezinárodního atletického meetingu Metal PS se uskutečnil tradičně v městské hale v Otrokovicích. Na akci se sjeli desítky atletů z celého světa a tak byli diváci, stejně jako v minulých letech, postaráno o atraktivní výkony. Hlavnímu závodu dospělých předcházeli přebory dětí a mládeže. Je to meeting, kde se prolínají soutěže dětí, mládeže a dospělých. Meeting se velmi vydařil, startovalo zde více než 160 žákovských soutěžících, 51 dětí z přípravek, kteří se museli na tyto místa probojovat ve třech závodech a zhruba 80 závodníků v dospělých kategoriích. Soutěžilo se jako vždy v disciplínách sprint, vrchkouli, skok daleký, trojskok a výška. Taky zde byl zařazený již tradiční 9. ročník trojboje. Zúčastnili se závodníci z 9 zemí celé Evropy a bylo zde dosaženo výborných světových výkonů ve vrchu kouli, skoku dalekém žen a skoku vysokém mužů. No pokud ho budeme někde uspořádat, tak meeting bude již 20. ročník a budeme se těšit na zase skvělou účast. Tak jak se těší všichni soutěžící, za vše to vyjádřila výborně Eliška Klučinová, která říkala, zde jsem začínala a zde bych taky svoji kariéru ráda skončila, což doufám, že ještě brzo nebude, ale prostě je to tak, že my dáváme šanci mladým nadějným závodníkům, ze kterých se potom stanou dobří reprezentanti, nejen u nás, ale i v ostatních zemích a rádi se sem vrací, takže doufáme, že to bude moc pokračovat. Právě ty špičkové atlety je složité přilákat do Otrokovic? No jak říkám, ti, co u nás začínali, tak to tak složité není. Pokud mají volno v kalendáři, tak se tady minimálně jednou, dvakrát za tu svoji špičkovou kariéru objeví, tak jak to byl Roman Čebrle, Tomáš Dvořák, jí vzpomínala Eliška Klučenová, Jarda Bába. Všichni zde prostě začínali ten meeting a prostě takovou zvláštnost, že se zde prolínají ty soutěže mládeže a dospělých a ti mladí si můžou ve společném závodě vlastně zkusit zazávodit s těmi skvělými závodníky, kteří už si to prošli, tu kariéru a může to nakopnout do další jako závodnické kariéry do budoucna. Takže bylo by škoda, aby tady tahle ta zvláštnost skončila. Je to dané taky těmi parametry té haly, která nemá oval, jsou zde prostě tři takové sekce, kde se dají utvořit sektory a všechno je blízko diváků, ta atmosféra je taková rodina, takže to ty závodníky láká, protože jinde je to víceméně neosobní, že jsou, s diváky se víceméně nepotkají, rozcvičují se někde mimo tu halu, tady je všechno na jednom místě a je to pro ně takhle zajímavé.
Opět k nám proudí smog ze severu. Od 13. února je v platnosti regulace na území Zlínského kraje. Více než trojnásobně jsou zvýšené hodnoty polétavého prachu, který k nám kvůli povětrnostním podmínkám přilétá ze severu od polského průmyslového pohraničí. Město situaci monitoruje. Bohužel máme zde zimní období, které má negativní důsledky, co se týče smogové situace, protože k nám nyní neproudí žádný vzduch, tak se ta vlastně inverze drží se ten smog vlastně ve městě, proto byla už po několikáté vyhlášena smogová situace. Město samozřejmě sleduje tady ty hlášení a v případě, pokud dojde k zrušení, tak ji odvoláváme. Informujeme vlastně prostřednictvím webu, SMS, info SMS zpráv. A navíc stále sledujeme meteorologické ústavy. Bohužel předpověď na nejbližší dny není pozitivní, kdy hlásí inverzi, což znamená na horách se nám oteplí a mrznou naopak bude v nížinách. Takže nás to ještě pár dní bude trápit, takže doporučujeme nevycházet, minimálně větrat a co nejméně se zdržovat venku. Co se týče občanů, kteří mají například dýchací potíže, srdeční potíže, by měli venku se pohybovat minimálně a zejména vyvíjet fyzickou aktivitu, protože tím pádem dochází větší zátěži srdce a i plic a musí více dýchat, čím vlastně dochází k tomu ohrožení toho zdraví. Takže pro občany, kteří momentálně nejsou v dobré fyzické kondici, tak ti by měli venku opravdu minimální aktivita. To znamená nepřetěžovat se a držet se spíš opravdu doma, bohužel. Panteři si zřejmě sobotní výhrou nad Bohemians stvrdili cestu do play-off. Sice je čekají ještě tři zápasy, ale při současné podobě tabulky Superligy je nepravděpodobné, že by Panterům play-off uniklo. Samotný zápas s florbalovými Klokany sice ještě pět minut před koncem vypadal dramaticky a směřoval do prodloužení, ale drtivý finish domácích nakonec znamenal výhru 8-4. Tady ještě asi ne, protože ta liga je tak strašně vyrovnaná, že se ještě může stát cokoliv a máme před sebou ještě tři těžké zápasy, které musíme odehrát úplně na 130%, abychom měli jistotu a vybojovali si co nejlepší výchozí pozici pro play-off. Doufám, že si nás nevybere Boleslav, ale někdo jiný. No. Jaká byla cesta až po tento zápas? Bylo to těžké, no. Jako tím, že ta liga je tak strašně vyrovnaná, tak v podstatě každá ztráta bodu je strašně potrestaná hned propadem v tabulce, prostě musíme bojovat o každý bodík a všechno, co kde urveme, je strašně cenné v této sezóně. To utkání dneska vypadalo, že se řítí do prodloužení, přesto jste dokázali zvítězit celkem výrazným rozdílem. Čím to bylo? Ten závěr máte silný, nebo čím to bylo? Věřili jsme si, hlavně jsme věděli, že musíme být trpěliví, že musíme být psychicky odolní, bylo to hrozně vystresované a řekli jsme si, že hlavně musíme zachovat chladné hlavy a potom, když se podaří, můžeme být záběru klidně ti zabijáci, ale musíme hlavně odbránit a potom dát ty góly. Jak se budete na play-off připravovat? Co vás tam čeká? No, tak pro nás play-off je vlastně už teďka každý zápas, protože my jsme už posledních pět zápasů nebo pět kol řekli, že už musíme hrát ve stylu play-off, takže v podstatě se asi moc nezmění, jenom budeme ještě více trénovat.